Dobrý den, vážení a milí přátelé. Natočíme si Bohunku, jak spokojeně odpočívá v telíšku. Ona nám tam asi zůstane. Je to taková krásná holčička. Pořád ještě, řekla bych, taková jako baculka, ale ona byla daleko baculatější před událostí, která ji postihla před už dalším časem. My jsme zažili zánět pánvičky, zvýšené ledvinové hodnoty a dočasný přidružený diabetes a bylo to velký. Báli jsme se, že o holčičku přijdeme, ona to přestála. Přesto má už dnes zkrátka dobře, jakoby ji bereme za chronickou ledvinářku. Má zvýšené ledvinové hodnoty, hlídáme ji, ale vede se jí dobře, všechno krásně zvládá a je to holčička, která pochází z kauzy slánských týraných kočiček a v útulku žije od roku 2011 a přišla s ustřiženými oušky a zkráceným ocáskem. A protože se nás na Bohunku občas někdo zeptá, tak natočíme videjko, abyste věděli, že se má dobře, že je to úžasná kočička, která s námi píše tak jako každá její kamarádka či kamarád útulku, dějiny útulku a že se vám zase ozve a chtěla vám říct, že je spokojená. Takže mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.